Halo, pane, slyšíte mě? Dobrá. To tam začíná, ne? Jsem jeden žebřík, jo, to je z hora. Dobrá. Dobrá, jo, jsem tady žebřík, jo, tak. Jsem strom. Přikurtuje na asi tady na tomu stromu, ne? Tak přichá. Dozadu. Jdu přichárovat po ten strom, ať já řeknu. Co to bude? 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 Co Můžeme to dělat, takže já dostanu nějaké analizace. Budeme stříhat, jo? Karoserie, jo. Dobrý, je to na tom konec. Jená? Dobrá. To trochu vypačte. Děku? Dobrý. Dobrý, kvůl to jenom. Takže to je to netečte ve předu. Co to? Máme desky. Co tu je, co tady je? Co se to odměňuje? Co se to odměňuje?
Tak já vem toho tady, tady ho vem. Jdeme? Ať tam nespadne, jo? Nebo. Tak.